Ledovej Kuba a Samík LJ. Je nabito? Jistě. Odmej. V pokračování v oblíbený X-ový franchízy. No a jak už to u pokračování bývá, je to šílenější a vlasatější než jednička. Ale Kuba se toho nebojí a s čluňákem se klidně proletí. Kdo jako jsem? Agent 3TX. To je jak sporna. Přesně. XXX. Nová dimenze. Porno akčňák na sobotní večír.